Ahoj holky, tak dneska vás zdravím z golfového hřiště. Je úplně nádherný den, je 17. listopadu. A nechtělo se mi jít dneska nahoru, tam na ty kopce většinou chodíme vzadu. Chtělo se mi jít projít, ale ani ne po asfaltu, ani ne po kopcích, tak Tomáš myslel, že půjdeme na golf. Jsem ho nehrála 2 měsíce. Jsem byla zvědala, co s Břiškem půjde, ale hraje tady golf dát víc pokáčů než já. Já jsem teda 8. měsíc, 34. týden jsem dneska začala. Trevor je otočený hlavou dolů, jsem vám neřekla, ještě byla jsem v pátek na kontrole, takže všechno hraje. A budu si zahrát 9 s Tomem. Můžu vám ukázat, jak se patuje, třeba se mi to podaří. Jediná nevýhoda toho bylo, že jsem co 2 jamky musela chodit čurat do lesa. Tak to bylo jako blbý, ale jinak fajné. Břicho mi zatím vůbec nezavází. To je spíš takový minigolf. Ale jestli jste byli zvyklé na golf i předtím, tak si myslím, že klidně můžete hrát, pokud vás to břicho nebude nějak omezovat. Je to sice jednostranný pohyb, ale pokud máte dobrý švih od dobrého trenéra, tak určitě mi venku neublížíte. No a jinak všechno v pohodě. Dneska jsem začala řešit, jakou koupíme sedačku do auta. Nebo začala řešit. Vlastně se mi to vlastně vůbec řešit nechce. Dostali jsme nějaký tip, tak uvidíme, co koupíme. A když se to koupíme, tak vám dám vědět. Jo, a tašku do porodnice furt nemám. Mějte fajn den.